ty své aktivity. Otevřelo to celou řadu témat, které bychom mohli řešit. Já to asi nechám demokraticky na vás a na vašich dotazech, na která ta témata narazíme a která rozvineme. Dobrý den, Valerie Tanacko, to bylo úplně skvělý. Jak zapojit víc lidí? Ještě další dotaz? Uděláme víc dotazů, ano, to je dobrá připomínka, praktická. Tak uděláme tři, tamhle ještě se hlásí. Pardon, já se omlouvám. Já mám dotaz, já bych se chtěl vyjádřit za sebe, proč jsem se zúčastnil, jestli je to možné. Ano. Tak já se jmenuji Trinkevic, jsem ročník 1934 a jsem tu jako představitel české sekce Světového hnutí za přímou demokracii, které WDDM, a chtěl bych vás seznámit s jeho posláním. Toto hnutí založil náš krajan. Já se omlouvám. Možná tohle prostor pro diskusi. Jak to? Já jsem říkal, jestli to můžu přednést, ale no, rád bych to přednesl. Možná to, možná to necháme třba nakonec. Prosím, teď, ano. A teďka dobře, necháme, souhlasím. Zkusíme tu diskuzi udržet u těch příspěvků, ano, aby se nám to tematicky nerozmělnilo. Dobře, já díky. jsem se proto zeptal. Ne, není děkuji. Problém. Ano. A kde byli? Jo, tam. Dobře. Eduarda Hečková. Můj dotaz je na zmíněné tady na panelisty, jak na české, tak i na německé přátele. Nevím, jak přátelé, kteří pracují s teologií osvobození, anebo tady ta druhá německá skupina, ale vím, že prázdný trůny se hlásí k anarchismu nebo majmu asi tak nejblíž, ale mě by zajímal váš vztah k marxismu, respektive ke komunistům. Současným, nemyslím k minulýmu režimu, myslím k současným komunistům, protože to jsou také lidi, kteří prostě patří na levici a kteří mezi nimi jsou křesťani, co já o nich vím. A zajímalo by mě, jestli hodláte i s nima pracovat, případně v Německu, jestli i s nima pracujete s komunistama německýma, nebo jestli si myslíte, že komunisti jako takový už je prostě proud, který už je dneska mimo. Já osobně si myslím, že je potřeba, aby křesťani veškerého levicového smýšlení, ať už komunistického nebo anarchistického, aby spolupracovali jako pospolu, aby to nebylo nějak jako proti sobě. Jo, myslím si, že i komunisti patří tak jako sociální demokrati, tak jako anarchisti. Myslím si, že i komunisti patří mezi současný prostě směry, s kterýma je potřeba počítat a spolupracovat a i jakoby teda i evangelizovat. Já jsem i pro tu evangelizaci. Jako jo. Díky moc. A ještě dáme prostor pro třetí dotaz a pak je postupně zkusíme probrat. Tady. Já to tady, promiňte, já to tady trošku vidím všechno najednou, tak si je uzurpuju trošku. Ja, vielen Dank für die unglaubliche Fülle und das erfüllt mich auch mit viel Freude, da neue Ansätze zu sehen. Aber ich möchte gerne anknüpfen an die Frage der Kollegin gerade. Niemand von euch ist direkt Repräsentant auch einer politischen Partei. Und wie beschreibt ihr das Verhältnis und auch die Rolle, die politische Parteien für den Prozess der gesellschaftlichen Veränderung wahrnehmen können? Sind die abgeschrieben oder ist das ein Feld, wo Christen sich auch einbringen sollten? Díky moc, takže já ještě stručně shrnu ty tři dotazy. První je, jak získat víc lidí. Druhá je, možná přehodím to pořadí, vztah k politickým stranám a třetí je vztah ke komunistkám a komunistům. Jak to, jak získáme
Tak my se jenom vyjádříme k tomu, jak my získáváme třeba členy. My vystupujeme na různých buď setkáních, nebo vystupujeme na Facebooku a takhle nás našli i lidé, kteří se k nám postupně připojili. My neděláme nějaký nábory nebo akce. A zároveň bych chtěla říct, že nejsme jako asi neziskovka, která dělá kampaně. No. Jakože bychom získávali nějaký široký, jak bych to řekla, široký hnutí, no, že se snažíme vlastně ty témata vnášet, vytvářet tu skupinu, dávat pozor na to, aby ta skupina sama o sobě fungovala, ale nevím, jak by to komentovala Lída, ale myslím si, že nemáme ambice být nějakým jako obrovskou skupinou a tak, ale myslím si, že je pro nás důležitý vlastně spojovat se a síťovat se s skupinama, které třeba mají podobný ideologický základ, no. Ale. Já jsem tu otázku, jak zapojit víc lidí, pochopila trošku jinak a přijde mi hodně důležitý, že díky tomu, že třeba vystupujeme z pozice uvnitř té církve a jakožto laici se ozýváme, tak si myslím, že by to mohlo prolomit nějaký tabu, který tady je, že vlastně, jakožto teď budu mluvit teda jako členka katolické církve, že ty členové a členky těch církví nebo potažmo katolické církve mají problém vůbec veřejně kritizovat samotný ty představitele a tu církev obecně. To znamená, že si myslím, že by to čistě teoreticky mohlo vést k tomu, že bude víc v pohodě a legitimní se ozývat vůči těm představitelům. No. To je vše. Možná jenom dodám k těm lidem, že my potřebujeme lidi a peníze, takže jestli někdo máte prostředky či lidi, tak jsem s tím. My si s tím poradíme. K těm politickým stranám, myslím si, že naše původní představa byla taková hodně anarchisticko-kultická, kdy jsme nechtěli spolupracovat s žádnou politickou stranou. Ta naše kritika státu byla absolutní, vycházející z toho pacifismu. Ale stále považujeme za stát i jako jednoho z původců násilí, útlaku a zla. A je potřeba se téhle kritiky držet, obzvlášť po naší velmi zajímavé východoevropské zkušenosti před rokem 89. Náš postoj byl do této doby pragmatický, dost jsme se potkávali s lidmi ze strany zelených, nějakým způsobem jsme spolupracovali s některými lidmi z ČSSD. Myslím si, že ta naše situace v České republice je natolik zoufala, že si nemůžeme nic moc dovolit. Navíc tady vůbec neexistuje nějaká širší křesťanská levice, takže naše anarchistické představy si myslím se dost vzali za své a do značné míry i nějakým způsobem nahrazujeme křesťanskou levici, ale není to jako úplně jako ideální postoj, je to takový jako vachrolaty. Nicméně máme po volbách a je to docela v hajzlu, no, takže zdá se, že nastupuje v naší společnosti nějaký destruktivní jako proces, který jako zničí asi pravděpodobně ty demokratické výdobytky, co tu máme. A o nějaké jako levici v České republice se nedá jako vůbec jako hovořit. To se možná dotknu toho, co z komunisty, protože komunistická strana, to jsou fašisti natření na rudo, takže a možná bych ještě ty komunisty schrnul do takového jako do takové zkratky Přemysl Peter, ano, Klement Gottwald, ne. Ich kann für den deutschen Kontext noch die Frage des Verhältnisses von Bewegung und Partei ein bisschen skizzieren. Wollt ihr da auch noch was zu sagen? Mhm. Gut, dann mache ich ein, zwei Punkte und dann könnt ihr weitermachen. Also ich würde erstmal begrüßen, wenn alle christlichen Menschen sich irgendwie politisch organisieren oder engagieren. Das ist überhaupt erstmal ein großer Fortschritt angesichts der Lage von christlichen Gemeinschaften in Deutschland und würde uns weiterführen. In Marburg haben wir auch einen AK Linke Christinnen und Christen, der an der linken Partei anhängt. Und ich kenne die auch, ich bin da auch, das sind auch Leute von uns. Aber ich würde
vielleicht erklären, warum ich oder auch Genossinnen, die vielleicht eher zum Beispiel in der interventionistischen Linken, das ist ein linksradikales, eine linksradikale Organisation in Deutschland, die der undogmatischen Linken angehört, gerade nicht in Parteien sich organisieren, weil wir einfach in einer fundamentalen Krise der politischen Repräsentation leben und auch in einer fundamentalen Krise des Parlamentarismus. Also wir müssen eigentlich uns nur das Beispiel von Syriza in Griechenland anschauen, aber auch das Beispiel von Podemos in Spanien, die ja neue Parteien sind. Da ist ja aus einer großen sozialen Bewegung jetzt Podemos zum Beispiel entstanden. Und ich kenne Menschen in Barcelona, die sehr, sehr kritisch sind gegenüber der Politik von Podemos und sehr enttäuscht auch sind. Nichtsdestotrotz passiert da eine wichtige Arbeit. Ohne die linke Partei wäre Rosa-Luxemburg-Stiftung heute nicht hier und würde das mitfinanzieren. Es würden nicht richtig wichtige politische Anfragen im Parlament gestellt werden. Also da ist ganz viel wichtige Arbeit, die ich auch anerkennen will. Aber um die Veränderung, die wir brauchen, politisch eigentlich durchzusetzen, finde ich, brauchen wir mehr als eine politische Partei und viele Menschen, die sich in der Partei organisieren, sondern radikale soziale Bewegungen, die das auch durchsetzen. Deswegen ist ja Ende Gelände entstanden, zu sagen, wir brauchen nicht nur die Forderung oder eine Petition an die Parteien oder selber in der Partei auf parlamentarischem Weg das finden, sondern wir müssen selber den Klimawandel aufhalten und den Kohleausstieg in die Hand nehmen, weil die Politik wird es nicht in der Zeit machen, wo es notwendig ist. Ja, ich denke, ich kann mich in vielem dem anschließen, was Johannes gerade gesagt hat für den deutschen Kontext. Also ich denke auch, dass natürlich, das habe ich versucht ein bisschen anzudeuten, Organisation und Selbstorganisation für uns ganz wichtig sind, sowohl von Christinnen innerhalb von Kirche sich zu organisieren, wie auch außerhalb. Und wir natürlich alle das immer sehr begrüßen, wenn Leute sich in Parteien, Gewerkschaften, Organisationen, Bewegungen und so weiter, egal wo, organisieren, in der Perspektive, die ich skizziert habe, also in einer antikapitalistischen Perspektive, in einer Perspektive von Freiheit, Gleichheit, vom Kampf gegen Unterdrückung und Ausbeutung. Und in diesem Sinne arbeiten wir auch mit ganz unterschiedlichen Organisationen und Parteien und vor allen Dingen natürlich auch mit Christinnen, die dort organisiert sind, zusammen auch mit Christinnen, die etwa in der Partei Die Linke oder in der Deutschen Kommunistischen Partei organisiert sind. Also das ist für uns kein Ausschlusskriterium. Und zu der Frage, wieso wir selber, wir beide sind organisiert in der interventionistischen Linken, also in einer linksradikalen Organisierung. Und ja, das hat damit zu tun, dass wir ein bisschen im Anschluss an das, was Johannes gesagt hat, auch denken, dass es wichtig ist, im Moment in unserer Gesellschaft auch umfassende Alternativen offen zu halten, die eben auf eine Überwindung des kapitalistischen Systems hinzielen. Und das ist, glaube ich, etwas, was allein in Parlamenten und so nicht nur zum Ausdruck gebracht werden muss, sondern wo es auch eine Opposition und eine Organisation auch außerhalb der Parlamente bedarf. Und genau, wo aber auch der Anspruch wichtig ist, eben einer verbindlichen, dauerhaften, kontinuierlichen Organisierung. Und wir arbeiten eben daran natürlich zusammen mit vielen anderen, wie das aussehen kann und gelingen kann, nach all den auch schlechten Erfahrungen von linken Organisationen, Parteien und so weiter im 20. Jahrhundert, wie das vielleicht anders aussehen kann für unsere Zeit. Und vielleicht noch ganz kurz, weil das explizit gefragt wurde, in diesem Sinne vielleicht auch, wie kann das aussehen für unsere Zeit, sind wir auch sehr interessiert an politischen Diskussionen um den Begriff des Kommunismus, was er denn bedeuten kann im 21. Jahrhundert und versuchen da ein bisschen ja sowohl uns zu informieren, wie auch das weiter zu diskutieren, Diskussionen, die etwa von Alain Badiou oder von Slavoj Žižek und zu vielen anderen im Moment angestoßen werden. Das finden wir, dass das auch wichtige Fragen sind, auch aus einer befreiungstheologischen Perspektive, was uns dieses Wort sagen kann, auch gerade nach vielen tragischen Erfahrungen des 20. Jahrhunderts. Moc děkuju. Já bych dal ještě jedno kolo otázek a pak tu diskuzi ukončíme, pokud jsou ještě. No, já bych se pokusil zvlášť tedy na českou část a zvlášť na německou.
Pro mě je u těchto aktivit, které jsou třeba spojené i velice výrazně s tou klinikou pražskou, českou, důležitá tahle ta otázka u těchto skupin, ale nejenom samozřejmě u nich. Padla tady spousta témat, práva žen, práva sexuálních menšin a nakonec, ale je tady jedna věc, která by měla být, nebo zajímá mě váš názor, právě v souvislosti se zkušeností s klinikou. Prostě jednou větou, já si myslím, že tam se podařilo trošku tohle toto, nebo jo, a samozřejmě jsou sociální témata, překročit, že ta klinika spojovala od problematiky pomoci uprchlíkům, tedy těm jedním z těch nejbídnějších, až po střední vrstvy. Ano, že tedy tam bylo to zadarmo vyučování a tyhle ty věci. A já se vás chci vlastně zeptat, nakolik to vnímáte, že je třeba teda, že to je takové překročení a že je v tomto směru s, nějakým způsobem třeba pokračovat. Jinak u té feministické křesťanské organizace, já nevím, jestli jsem dobře rozuměl, nebo tam padlo jednak, že jsou u vás nějaké ateistky, anebo že se jim rozhodně, jo, tak to mě zajímá. A k té německé, já možná já začnu teda z toho teologického hlediska, ale takhle nějak obecně. Nakolik si myslíte, že se vám daří držet rovnováhu mezi, řekněme, tou spiritualitou a aktuálním politickým bojem? Ano, to je, což je, si myslím, pro tyhle ty křesťanské iniciativy nesmírně důležité. A druhý okruh otázek by se chtěl zeptat, tam padlo z toho okruhu ministerské teologie ten problém globalizace zdola, pokud já mě nějak selhávalo to překladové zařízení. Tohle si myslím, že je pro české prostředí velice důležité, velice bych stálo informace, nebo kdyby se o tom mluvilo, je škola ve Spojených státech jaksi globalizace, ale vlastně kritiky globalizace, tam to zaznívá taky, ale tohleto by mě zajímalo víc. A ještě jeden konkrétní vlastně problém, poslední, nakolik v německém prostředí, jako vašem, řekněme, případně širším, vnímáte problém trojky? Případně jestli víte, prostě systému Evropské unie, Mezinárodního měnového fondu a Evropské banky, která teda příslušným způsobem postupovala vůči Řecku, a nakolik máte zkušenosti s touto problematikou, případně s těmihle politickými zápasy. Děkuju. Tak to bylo opravdu hodně otázek. Já poprosím ještě o jeden dotaz, ale opravdu, aby byl jeden. Tak už ne, prej, dobře. Tak možná vás poprosím, abyste z toho vybrali, co vás zajímá a na co chcete odpovědět. A asi to nebudeme dělat tak, že všichni odpoví na všechno, ale možná si vyberte, kdo chce co říct, k čemu, a tím to ukončíme. Já vidím, že odcházejí lidi, to mě mrzí. Každopádně děkujeme, že jste přišli, a pokud opravdu odcházíte, tak se ještě napište na tu listinu, ať zůstaneme v kontaktu. A pokud nemusíte, tak neodcházejte, protože si myslím, že je důležité taky budovat společenství, nad čemž a organizovat se, což jsou dva úkoly křesťanský a levicový, na kterém můžeme pracovat hned po tomhle panelu. Also nochmal zum Begriff der Spiritualität, das habe ich eben versucht deutlich zu machen. Also Spiritualität ist für uns nicht etwas anderes, also was eine andere Sphäre aufmacht oder so, sondern sie wird real in den konkreten realen sozialen Kämpfen, in denen wir sind. Und so breit die auch deutlich werden, aber dass darin Weltveränderung eben stattfindet und dass das im Grunde genommen die Tiefe christlicher Spiritualität ist. Zum Zweiten die Frage nach der Troika.
Es klang ja eben auch schon an, auch in deinem Vortrag. Also wir haben seit 2012 oder 11 uns sehr stark auch organisiert in dem Blockupy-Bündnis. Also das war im Grunde genommen ein großer Protest gegen die Austeritätspolitik, vor allem durch die Troika repräsentiert, gegen die Sparpolitik in Südeuropa, vor allem Griechenland. Genau, sehr guter Stichwort. Wir haben dazu auch einen christlichen Aufruf geschrieben, also wo wir gezielt versucht haben, in den Kirchen Unterstützung auch zu bekommen, auch zur, ein Stück weit zur Legitimation oder zur verbreiteten Legitimation dieser Kämpfe. Und da haben wir eben versucht, auch sichtbar zu sein, aus einer christlichen Perspektive da unsere Kritik zu formulieren. Und wir haben das auch zum Anlass genommen, das auch nochmal stärker theologisch zu reflektieren. Was heißt eigentlich Sparpolitik? Auch also aus so einer befreiungstheologischen Perspektive. Die Frage der Entschuldung ist ja biblisch ein sehr wichtiges Thema, des Umgangs mit Götzengeld. Das kam ja eben auch schon in deinem Vortrag, wo wir merken, dass da ganz viele Fäden zusammenlaufen, die für uns sowohl praktisch auf der Straße als auch in unserer theologischen Reflexion eine große Rolle spielen. Díky moc. Byl konkrétní dotaz na RFK a ateismus. Já se omlouvám. Klinika, můžete odpovědět i na kliniku, jestli chcete. Jo, tak já to vezmu šmahem. Jedna věc, že klinika ještě existuje, takže si myslím, že je zbytečný používat minulý čas a doufám, že jsem to v pohodě, jenom doufám, že jsem správně pochopila ten dotaz, myslím, že máte pravdu, opravdu vytváří prostor, který spojuje spousta lidí a spousta témat a spousta věcí a taky díky tomu jsme vznikli, takže děkujeme klinice. A jak tomu ateismu, je to tak, máme ve své skupině i ateistky a myslím si, že to Lída na začátku svého příspěvku dobře řekla, že nás spojuje nějaká potřeba, sdílená potřeba spirituality, ale taky nějaký zájem o kulturní rozměr náboženství. Tam vlastně ty ateistky, když mluví o náboženství, tak třeba oni pocházejí, nevím, studují náboženství, ale nejen, vlastně mají nějaký zájem o náboženství jako kulturně a historicky. A i politicky a sociálně. Pokud není, tak rozhodně vás o toho nebudu nutit, ale pokud chce ještě někdo opravdu říct něco na závěr, tak je poslední možnost z panelistek a panelistů. Nur ein ganz kurzer Kommentar noch, von welchem Begriff des Politischen wir auch sprechen und bei welchem Begriff der Spiritualität. Ich hatte es versucht, bei mir zu greifen mit Makropolitik und Mikropolitik und ich würde mich in allem anschließen, was auch ihr gesagt habt, Spiritualität also passiert eigentlich im sozialen Kämpfen und ist nicht was Nachgeordnetes. Und gleichzeitig müssen wir auch eine Spiritualität finden, in der einfach Stille ist, in der ein Bewusstsein für Körper ist, in der nicht nur der Kampf ist, weil sonst fallen alle Menschen raus, die nicht nur politisch aktiv sind, die nicht körperlich befähigt sind, die nicht 150% geben können für den politischen Kampf und die sozialen Organisierung. Und das ist auch für mich ein spirituelles Thema oder ein seelsorgerliches Thema. Und das wollte ich nochmal hervorheben. Also das ist ein mikropolitisches Thema, was auch im Aufbau von neuen Beziehungen, das ist für mich ein feministischer Aufbau von Beziehungen, einfach wichtig ist und nicht hinten runterfallen sollte. Und Ausgangspunkt und die Basis ist eigentlich für radikale soziale Bewegungen. Ja, přece jenom tady je. Darf ich kurz noch? Zur Globalisierung von unten, weil das auch gefragt wurde, ganz kurz. Also genau, für uns ist es einfach ein Begriff, um deutlich zu machen, also bei unserer Kritik an Globalisierung geht es natürlich nicht darum, irgendwie zurückzukommen zu einer nationalen Abschottung, wie das heute oft als falsche Alternativen diskutiert wird, sondern es geht uns um andere Formen der Vergesellschaftung als die gegenwärtige neoliberale kapitalistische Globalisierung, nämlich solche, die von unten und von den Menschen von den Bewegungen mitgestaltet werden können. Díky moc. Já se omlouvám, já už vám nedám takhle oficiálně prostřel, protože máme určitý téma. Tak já vám ho dám. Já jsem
tak jsem... Můžete říct stručně, bez nějakého referátu, z jaký jste organizace? Jo. Jsou roztříštěné, nesjednocené a nemůžou vytvořit potřebný politický tlak na systém, který je špatně, všichni to s tím souhlasíte. A my máme program, jak na to jít. Dobře, tak... Ne, tak takhle diskutovat se omlouvám. Budeme pokračovat v diskuzi i s vámi, já rád se s váma osobně o tom pobavím, ale prostě to téma bylo nějak daným a my máme omouzený kapacity i o čem mluvit. Já chci poděkovat všem, co přišli, všem, co diskutovali a poprosím vás, abyste tady ještě zůstali, je otevřený bar, je možnost se bavit dál a ještě jednou děkuji organizacím Ekumenické akademie, Masarykově demokratické akademie a Roze Luxemburg, které toto setkání umožnili.